No ne, tak s ohledem na ten váš nástup a s věkem se dokonce... Já jsem se vás nechtěla jako dotknout, ale... Ne, ne, obdivuhodný, že máte toho holčičku. Proč myslíte? No je to úspěch, že jo, tak jo? Máte takový způsob konverzace, kdy do toho vletíte tak takticky, že... No já jsem do toho těhotenství taky takhle vletěla, takže jo. No... A kam on odletěl potom, nebo co? Dělal pápa. Je čas udělat pápa, jako byly ty... Jo, ale ty ono to s váma asi není snadný, ne? Se mnou? No, no tomu... souhledem na to, jak jste začala se mnou tady, tak si umím představit, že doma to je ještě o ligu horší, ne? Tak já většinou, jako když pálím, tak jako se snažím ostrejma, no. A říkáte tomu pálím? No. To je hezký, že proto máte takovýhle výraz. No. Včera jsem do něj pálila ostrejma. A prosím vás, jako kvůli čemu pálíte? Ne, kvůli čemu, to já jsem prostě taková. Ale čili já na vás mám, to přijde mám, a musíte mám, pálit? Ne, já mám i jako hezký jako stránky svoje. Ne, to já o tom nepochybuju. No. Jo, ale jak se to k ním dostat, ráda. Že jo? Velmi jednoduše. No ne, ale promiňte, ale pálím, neumím si to tak úplně představit. Jako myslíte, dojde ke sporu třeba nějakým? Ne, já jenom říkám, co zrovna jako mi přijde na jazyk, tak to já říkám. Rovnou? No, dost často jo. A je vidět, že si na to mi trošku zakládáte? Ne, nesnažím se o to. No ale ono tohle vždycky nejde, chápete to? No já vím, no tak to je taková jako rozepře. Jako přijít na pohřeb a říkat, na ní divu, teď byl starý, že jo? To samozřejmě bych si nedovolila jako říct. Nevím, u vás si nejsem jistý. Ale ne, ale ono to tak vždycky nejde, takže víte, musí se hledat někdy ta chyba taky v tom právě, že ta komunikace, to je důležitý, že jo, v té dvojici. Tak možná bychom se mohli domluvit, že vy byste mi o tom něco řekl. A... No já jsem začal. No já myslím jako nějaký hodiny třeba. Hodiny? Hodiny konverzace s mužem. No to jsme začali spolu. Tady. No tak to si myslíte, že bude jenom jako tady na těch pár minut, jo, se mnou. To by vám mohlo stačit. Já si myslím, že ne. Ne? Ne, tak vy možná trpíte takovou určitou mírou otrlosti, není to ten případ? Asi jo. Já si všiml, že když vám tak něco říkám, tak vy začnete zpomalovat pohyb obočí. Jako toho mrkání, nebo... A teď vidíte jenom jedno. No, vidím obě. Jo. No, ale tak máte hned takový jako výraz, jako že otravuju, tak si umím představit. Ne. No ne, tak letní setkání. Ano, to je ale daleko romantičtější. To jo. No, taky nezapomeňte, že to jednou budete říkat tý holčičce. Já vím. Bylo to letmé setkání. Ale podle zní toho, líp, jaká... než ujeli nohy, ale jako... Podle toho, jaká je ta holčička, tak si teda myslím, že tam no, jako holčička. Se moc jako nebudeme s nějakýma romantismama. Ne, jak, ne a ona bude si, napůl po tatínkovi. No. To ty děti mají v sobě, tatínka i maminku. Ano, to tak bývá, ale no. Tak jak vy víte, kdo to je? No já nemusím vidět, kdo to je, no, já říkám, že bude po tatínkovi taky. Takže vy si myslíte, že tatínek byl romantik, jo? Nemyslím. Jo. No. Tak... Nevím, ale myslím si, že to mohl být křehčí typ muže. To určitě. Že jo? No. To a už máte, no, ta. Už jdete do toho útočného místa, abyste se tak jako zahleděla do dálky a řekla, asi ano. Tak no, to byl určitě, no. Hned jako připodrážděná. Ne, já nejsem podrážděná. On to taky, tak letmý setkání je letmý. Je. No. To je pravda. A holčička je krásná. Je zdravá, je krásná. Šťastná na světě. Jak se jmenuje? Jmenuje se Laura. Laura. Ano. No. Laura Černochová. Jo, po mamince, jo. No tak to bohužel tak musí být, když se otec nepřihlásí. K otcovství, tak to dítě musí mít příjmení, tak se jmenuje po mně, no. Jo, to jo, tak příjmení je dobrý mít, ale no. Tak když se nepřihlásí k otcovství, tak je to věc těch rodičů, no. To je pravda, no. Ale někdy jako... No vidíte, už to z vás no. Leze pomalu, no. Tak to jako kecala bych, kdybych prostě neřekla, že se mi třeba líbí Jirka Bartoška, že jo, Barťák je prostě dobrý. Přijde tak, ale... Mám je jedno, kolik komu je? Tak vy jste řekl, ať je to kdokoliv. No to je, no, to jenom mě tak zaujalo, jo, jo, jo. No. A dokonce se mně i líbí teda náš milovaný, oblíbený princ, i přesto, že to je takový zloprcek, se mu říká.
nebo tak říkalo... On vždycky dělal, že tak nádherný. Ale to fluidum prostě, který má kolem sebe. A to bude asi spíš tou muzikou, protože určitě, i mně se určitě zdal nádherný, já jsem chlap, já k němu necítil jaksi chemii, no, tak... ale ta muzika mě vždycky ochromila. Hrozně se mi líbí Sting třeba, ten se mi taky... Ale podívejme, ono toho je hodně, kouká. No, já... tak najednou, že jo, tak já prostě, já nemám žádného partnera, takže já se musím trošku jako vždycky rozjet, než jako začnu přemýšlet na téhle bázi. Bude, to bude, tak mě to jinak jako nenapadne. Ne, ale to bude jenom dočasný, že jo, samozřejmě. To nevím. Podle toho, jak jste mě na začátku označil... Ne, to jsem vás chtěl jako v tomhle tom trošku korigovat, abyste si nešlapala po štěstí. To jste hodný. Nejste ani první, ani poslední, kdo mi to říká. Jo, já si myslím, že jo. No a jak s tím zpíváním? Mění se vám taky to, co chcete zpívat, s ohledem na to, že máte teď už holčičku? No, nebo máte pořád stejný vkus? Myslím si, že se to mění, hlavně se to změnilo hodně v těhotenství, když jsem točila desku svoji autorskou. Kdybych nebyla těhotná, tak bych tu desku nedotočila. Ne, proč? Protože se prostě ta chemická, zase chemická reakce uvnitř prostě té matky udělá z ní prostě trošku jinýho člověka. Člověk se tak jako celkově zpomalí, přestane řešit blbosti, dostane nějakou vnitřní kotvu, nejenom teda díky tomu outěžku, ale i tak jako obecně... Tak mě to nemusíte říkat, já mám 4 děti. Vy to víte, no právě proto, tak. No. Takže... No, chlap to prožívá taky, jenom se to neví, že jo. Ale s tím já souhlasím. No. To já zase vidím na svých kolezích. Jo. No, ty to prožívají možná ještě víc než ty partnerky. Tak ono, víte, s postupující dobou je těhotenství čím dál větší úspěch. Ano, to je pravda. To jako, dřív to tak nebylo. To je pravda. Dřív to byla svým způsobem samozřejmost. A to já jsem si taky myslela. Dneska je to součást vědního oboru už taky. Ano, no tak to jsem taky právě. No ale to nebyl váš případ. No, dalo by se říct, že ano. Že jo. Vlastně reprodukce. Počkejte, já myslím na škole teda teďko. Ne, já nemyslel školu, já myslel jako to letní setkání. To právě já jsem myslela, že budu přesně ten typ, jako koho se to úplně nebude tak týkat, jo? A ono se najednou to jako stalo tak jako rychle, no. No tak, ono tak je to říct, ale jde o to potom, že jo, najít to pochopení pro toho partnera. Znám teda ty, který by zase rádi, ženy, který by rádi žili v Praze, ale jsou takzvaně ukotvený v rezervaci přírodní. Prosím a hrozně jim dělá jako blbě, že se furt musí koukat do té zeleně, že by chtěli do té kavárny. A jim říkám, já bych si to s váma hned vyměnila. Prosím vás, vy znáte takovýhle trpící ženy? Jako? Znám, no. Ale to není to trošku přehnaný? Jako, tak samozřejmě, že jako... Když nebude chtít, tak tam nebude. Řekne mu, půjdem z venkova, půjdem do města. Jo. No. To teda nevím. No tak vám by to možná Ivanka řekla, ale... Ne, Ivanka by mě to neřekla, ta by řekla, tam jeď sám. Jo, no. Teda na venkov. Na venkov. No. A říká, jsem ráda, že jsem v Praze. No, tak. No. To je jako, to je ale to obrácení, že jo, samozřejmě, že žena, že jo, sama. No, ale tam musí být v rámci lásky ta svoboda. No, já si myslím, že spíš ten kompromis teda. No, to je součást té svobody taky, že někde se to musí jaksi protnout. No, tak někdy hol ten kompromis musí někdo udělat větší, že jo. Někdy, no. Tak. To si u vás moc neumím představit, ale vy vyhrožujete, že jo? Já se umím hodně přizpůsobovat, hodně. Někdy až moc. A to, že až moc, to jste si posoudila sama? Ne, to jsem, tak dobře, vypozorovala jsem si to sama, dobře, ale myslím si, že občas je dobrý jako říkat i to, co člověk chce a nechce, a nejenom pořád jakoby se nechat vláčet a nechat se unášet. A co to furt má nějak vláčet? Kdo vás vláčel? A tak jako já si myslím, že jsem byla vychovaná, abych prostě moc jako nevystrkovala rohy a abych jako dělala to, co se po mně žádá, to, co se po mně chce, a to jsem prostě dělala. A myslím si, že občas jsem to dělala až jako moc.
No vy máte takový trauma, že jste nebyla... Já nemám žádný trauma. Říkáte, že jste byla vychovaná, abyste nevystrkovala rohy. No. No teď si můžete vystrčit rohy. No však já je taky vystrkuju. No. No. Můžete mít rohy až po bloze. No je. No není, kdo by vám v tom zabránil. No, no není, teď no, už ta, ne. Tak... Kromě mojí mámy, která mě učí. Jo, no dobře, no tak mamice mami, se musí říct, počkej, já si jenom vystrčím rohy a pak je zatáhnu, ale... Ne, ne, ale že to přece nemůže být ten problém, že jo, to vás nemůže svírat, to je vaše svoboda, o to větší, že... To se jí neustále snažím vysvětlit. No ne, já myslel sobě, že říkáte, že... Já to mám sama v sobě srovnaný a jo. Samozřejmě, že nechcete, aby trpělo i vaše okolí, že jo, vaši nejbližší, jak moje maminka některé věci těžce nese, třeba... Ano, to rodiče těžce když, nesou. Když se prostě někde nechám fotit naporcovaná jako kráva, tak samozřejmě... A to byl docela dobrý nápad. Jo, to si myslím, že se nám maximálně povedlo. A vy na to moc nejste, na tyhle ty promafocení a takový ty, chodit na ty párty. Ne, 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 ne. Já radši sedím u piva pěkně s klukama, s kamarádama. No a kdyby vám nabídli nějakou takovou kampaň s pivem nebo něco? Absolutně pro. Absolutně pro? Jo. Tak to venku, tak to čekejte, že se vám každou chvíli někde myslím ozve, si, protože... že už jsem i něco podobného kdysi fotila a měla jsem, teď nevím, jestli jsem udržela 3 a 3 nebo 4 a 4 půl. Pardon, a vy, když si dáte pivečko, kolik vypijete piv? No tak jak kdy, no. Tak, no tak když to jde, jako. Tak máte před hraním, že si dáte 1, 2, během 2hodinového koncertu vypijete 1. No, no a pak 3. Třeba do, že jo, jdete spát ve 3. No, no tak... Někdy jich je, že jo, 6. Takhle, 6 po, nebo... No, a hned jste se tak rozářila. Jako. Jako dokud jsme mluvili o partnerovi, o mužích, nehodlám rohy, mě vychovávali. Protože bych si to pivo hnedka dala. A jenom řeknu pivo, no, tak pak je jich 6. Jo. No. Ale počkejte, já jsem to nezměl. Tam jsme měli 3, teda 1, 2 před koncertem, 1, 2 při koncertem, 3 a pak... Ještě 6 piveček? No někdy jo. Jo, no. Čili 9 piveček a jdete dadat? No, pak vy spíte dobře, ne? Určitě. Že jo? No jo. No ani nevíte, že spíte, co? Ale to i vím, kolikrát, no. Krása. A ráno? A ráno co? Když si dáte první ráno? To si nedám už ráno, že jo? Jak už? No to si nedám ráno. No tak když si dáte první? Většinou mi je blbě, že jo? Jo, takhle. Čili vy sice spíte jako dudek, ale dopoledne je pokažený. No není pokažený, jenom tak tiše trpíte, že jo? Já to tak neznám. Já pivo tak nepiju. Vy nepijete pivo? Ne. Myslím si, že jo? No většina pivařů žasne, že nikdo pivo nepije. No, tak většina vinařů žasne, že... Lidi jako víno nepijou, já víno nepiju, no. V pivnici, že v pivnici nemají víno, že jo? Ne, ale tak 9 piv to je u mě ten týden zabitej. Jako na tu dávku myslíte? Prostě nebo... tělo ochrne. No, paralýza. Jenomže při tom koncertu to tělo se strašně jako vyburcuje, hrozně se vypumpuje. Ne, to jo, to při a vy tom potřebujete něčím jako se zase uklidnit. Při koncertu jo, ale třeba těch 6 piv, no. A to jsou taky ty časy na toaletě potom. No tak to chodíte furt čůrat. No právě. No to mě vždycky deprimovalo. No to mě taky jako ženský, že jo? To ještě no a vy jste v nejlepším rozhovoru a všichni se rozejdou najednou, že? No to všichni ne. No ne, většina, pak se sejdou, zapomněli, o čem mluvili, protože všichni byli tam a byli tam půl hodiny, že jo? Ne, to ne, to ne. Já s tím zase jako takový problém nemám. Ne? Já dokonce i dokážu udržet téma v hlavě. Téma jo. No, ale mě se kolikrát ani nikdo neptá na názor, takže vlastně já jenom poslouchám. U toho piva. No, když jste v mačistické společnosti, že žerete se samýma mačistickými. No to je pravda, no tak to je tak pravda. Tak tam jako se tam vás už pak nikdo na nic moc neptá. No neptá a vlastně to pivo je taková vizitka určitý emancipace. No, tak spíš takovýho, že jste jako dobrý držák, že vlastně jste dobrý do party, jako ženská. Ano, ano, tak. To je pravda. Což je super, že nejhorší je, když ženská v kapele prudí, že jo? To je samozřejmě. To je pravda, no. Pač některý lidi si myslejí, nebo muzikanti si myslejí,
že ženská se naprosto do kapely nehodí, že jo? Ženská prostě v kapele je... No tak ono je to těžký někdy. Je to těžký, já tomu naprosto rozumím. Ono je zpěvačka. S těma chlapama je to taky někdy v té kapele těžký, že zase oni nechápou. Taky, taky, no. Prosím vás, a vy třeba doma máte lahváče nějaký? Ne, to nemám. Ne? Ne. Jakože doma, když jste, tak si vůbec pivo nedáte? Vůbec? Ne. Tak vůbec, tak kecala bych, kdybych si nikdy doma nedala pivo, to je jasný. Ale jakože stabilně bych tam měla jedno, dvě, to jako to se u mě nestane. Prosím vás, ale ani víno tam nemám. To mám občas jenom na vaření. Jo? Ano. Čili vy to máte spojený s muzikou. A chtěl jsem se ptat, když nám tady teďko zaspíváte, budete potřeba pivo? Já si ho pak dám. Jo? Potom? No. Potom? No. Dobře, tak já bych vás teď poprosil. No a chystáte něco do víc ještě, nebo jde vůbec ještě z Afriky do víc něco jiného, než se původně ze Dvora Králové? No, proč se tomu říká Afrika? Občas nějaký dárek přivezu. Je to Dvůr Králové, Afrika, pomlčka. No. Tak ne, dneska jako spíš tam vracíme, když přivezu něco, tak přivezu nějaký sochy, krámy, aby ta zóna vypadala víc africky. Spíš sníme o tom, že bychom v budoucnu chtěli dovést, to tady oceníte, sperma. Jsem to studovala trochu asi. Se rozářila, to je po druhý, po pivo a sperma. Že bychom přivezli bandasce sperma různých kopytníků. Jste přivezli? Že bychom přivezli. Že byste. To plánujeme, když to půjde. A tím bychom vlastně oživili ty chovy v Evropě. A to taky nabírá takovýhle vědecký program už i u těch zvířat, no koukám, jo, že? Jo, nic jim nezbývá. Prosím vás, tak o politice už neuvažujete teda? A nikdy neříkej nikdy, ale zatím se mi to líbí takhle. Jo. No ne, ale tak svoji zkušenost máte, byste tam zase nebyl tak krátce, byste tam byl tak celý... Já jsem zastupitel, jsem byl 4 období volební jako v městě a na kraji a chvilku jsem byl vlastně tam mě? To ty džungly jako džungle jako džungle. Jo. Ale radši asi tady se zvířátkama, ne? Jo, jo. A oni, jako pozor, ten Dvůr Králové měl ještě tradici s žirafama, teď to měl takový logo. Jo, žirafu, jo, dá se říct, že jsme velmoc v chovu nosorožců a žiraf. Jsme velmoc. Velmoc, jako když zahrady odchovají 30-50 žiraf, tak se už berou jako světoví chovatele a my jsme u nás jich narodil 263 asi. No. Žiraf. Že se to neví. No, tak jako, málo se musíte to číst trochu. Já čtu, ale že jsme takový hvězdy. No dobře, jak neležím v nějakých odborných časopisech, o pěstování, nebo chování žiraf, ale teďko začíná mít takový roupy, že pojedu do Afriky a řeknu, nelítejte nám tady takhle, tady máme všude zvířata. No. A máme tam trošku dozor nad tím, nebo? Jo, dokonce uvažujeme, že tam vybudujeme, my podporujeme to třeba i finančně, aby tam ty strážci líp fungovaly a vzdělávání a tak dále. A uvažujeme, že bychom tam vybudovali nějakou rehabilitační stanici a prováděli tam nějaký vlastní vědecký projekty. Jo. A co je největší problém tady u nás v Česku teďko třeba? To se ptáte vy mě. Já vás, no. No ve Dvoře Králové, myslím, v zoologické zahradě. Co je? Tam problém v podstatě... Není? Ne, lidi nás mají rádi, no jo, novináři o nás píšou docela dobře, líp než o politicích, to je v pohodě. To nejde psát hůř. No. A problém jako jiný, no tak Marek Eben to teďko nějak jako zdůraznil, co tak je největší problém v republice, ne? Jo, že nadával na Zemana, nebo co? No, ne. To neřek to slovo, jako to. Jo, no to se tady vlastně považuje za hrdinství. No mně to přijde, ale jako když Marek Eben jako už došel takhle daleko, tenhle člověk, tak to už je docela vážný. Myslíte? No mně to přijde. Já nevím, já tu stupnici neznám. Jako Mastek, no, Sůl, Kamená, Kalcit, Kazivec, Eben, Hapatit, Živec. Jako, nevím, ale je pravda, že vy, když máte takovejhle úspěch s těma nosorožcema, no tak třeba byste... To není úspěch, ale ty mláděte, jo. No, že třeba byste byli schopni zachránit ještě nějaký další zvířata, ne? No, my třeba, pokud by se nám to podařilo s tím transferem embryí u těch severních nosorožců, tak ta technika bude použitelná i třeba pro nosorožce v Ázii. Já vím, ale to je takový, tohle už mě tak jako nepřijde sympatie. Vy povezete nějaký bandasky, pak si půjdete do nějaký laboratoře a pak vylezete a najednou budete mít malý sluně nebo co. Takový divný. Mně se líbí tohle, že se to přivezlo, on tady prostě měl nějaký výběh, no, že jo? To je přirozený, no. Zas, a taková základní charakteristika nosorožce, bo je to národní zvíře, jak se ukazuje. Ještě lev taky. Lev taky. Kolik máte lvů? 9. 9?
A taky je to dobrý s ne, nima? 8. 8. Někdo umřel? Jo, loni jedna odešla do věčných lovišť, já jsem to nezaznamenal. Jo, tak lvi jsou v pohodě. Lvi jsou v pohodě. Určitě pro nás stěženější jsou žirafy, několik vzácných druhů, a okapy třeba, co jsem chtěl přinést. No. Jsem si přivedl takový for na vás, nakonec jsem to nepoužil, protože to byl blbý. Tak říkali, přijel zvířátko, tak jsem vzal dva kusy okapu tady do tašky, ne, a říkám, vytáhnu. Tak já myslím, že jdete do sběrny, jako. Vytáhnu okapy a zkusím krauze, jestli pozná homonymum, já znám co to okapy je. Jako... Okapy, no, a okapy je krásný zvíře, vzácný, tak to chováme taky v Čechách jenom my. Jenom my? No, to je pralesní žirafa. A vy jste se chtěl vzít jako pralesní žirafy? Ne, já jsem vzal dva kusy okapů a chtěl jsem vám vyzkoušet. Jo, takhle, jako joke takové. Aha, no to je na mě náročný, no, ale... Tak to jsem posoudil a pak jsem no, to nepoužil. No, jako. Došlo, že to vlastně na mě moc. No ne, fakt, že teď nás trošku honila ta jedna naše samice, když jsme tam byli před týdnem, dojeli jsme do obrovského velkého výběhu a vylezli jsme z auta, ona za nás přišla podívat a furt nás za náma chodila s kamerou, že? A kolem auta nás honila, už jsme jak blbeček na dvorku, jak blbce na dvorku, jako jsme běhali kolem auta a samice za náma, až potom postupně všichni skákali do toho auta, takže jsem byl poslední, kdo lítal kolem toho auta, no. No počkejte, ale... On, když útočí, tak útočí pak, že nabere teda, jo? Jo, tak jako určitě jsou případy vážný, kdy to lidi neodhadnou, neuskočí. Uskočí dřív nebo později. No, přesně, no. No počkejte, ale vy říkáte, že on blbě vidí, to znamená, že se spolehá na to, že on si vás zaměří a teď to tam pere, tou strašnou rychlostí. No. A při té váze on nestačí na poslední chvíli už jako tu smyčku udělat tak rychle. No dobře, titany, tak já mu uhnu, titany, ale počkejte, já mu uhnu, on zjistí, že se mu uhnul, zabrzdí se kousek dál. No dá se to opakovat dva, no to třeba chtěl říct a jedeme znova, že jo? Pak vám dojde dech. No. No, je lepší po ruce mít auto nebo baobab. Jo, takže pálej kli a na konci by ležel nahoře na hromadě kraus, taky se pálí, protože to jako on by vás dostal, tam není kam utýst potom. No tak a s žirafou má to třeba? Tak žirafa je plachý zvíře, která uhne. Jako kdybyste ji zahnal někde ne, do úzkých, tak dokáže způsobit vážný zranění. To, ne, ale je to komplikovaný zvíře s tou vejškou. No, no a dokáže tou nohou udělat velmi velkou paseku. To ví naši ošetřovatele, když třeba musí uspávat, nebo co. Když rodí mládě, tak to není jednoduchý. To je vás nejhorší takhle zvíře z hlediska péče? Jako takový, že jsou s ním potíže? Děti doma, nebo... Čili... To se neliší, jako jo. No ale ne, jestli je nějaký zvíře, který vyloženě je problematický, jako mít ho v zoologický, protože je s ním starostí plno, nebezpečný, nebo něco takového, je něco takového? Nenapadá mě. Všecko je zvládnutelné, no, s tak... láskou, pokorou. No ale vy jste takový specializovaný na tu Afriku, jak říkáte. Máte tam dravce taky? Šelmy? Ne, dravce, ptáky. Ptáky? Musím se přiznat, že z těch dravců, to, co se dá považovat za dravce, jako Hadilova písaře třeba. Hadilova písaře? Sekretáry bird. Ptíca sekretár. Ptíca sekretár? Co to je? To je krásný, vysoký, dravý pták, který chytá potravu tím, že dupe nohama v buši, plaší ještěrky hady a sbírá je. Jo, on tak dupe, že oni vylítnou. Jo. A jakže se mu říká? Hadilov písař. Hadilov písař? Má na hlavě takovou chocholku, takový pírka, jako, že to připomíná tak dřív. Jako brko? No, tak no. Hadilov písař. A to máte jenom vy asi, ne? Ne, tak jako třeba Zlínská zoo taky, tam jo. Jsme měnili nějaký zvířata, jako to se vyskytuje, dokonce jsme roznožili, jako je to pěkný. To jsem si všiml, ty zoologický, oni často vyměňují mezi sebou, že jo? A jako, že dojdou tygři, tak někdo pošle tygra. Dřív se obchodovalo s těma zvířatama, dneska v podstatě ten obchod je na vedlejší koleji, nebo se úplně vytlačuje a ještě v Chomutově jsme byli jako jedna z prvních zahrad, která řekla, že prostě neprodáme žádný zvíře zoologický zahradě, že kdysi bylo nemorální obchodovat s lidmi, byla kvůli tomu válka severu proti jihu. A tak je na čase, aby si lidi uvědomili, že nemorální obchodovat se vzácnýma zvířatama, takže se to předává do vhodných podmínek. Ne. Tam, kde víme, že se o ně dobře postarají, tam to pustíme. No, ale tak nosorožce my dáváme jenom do Afriky. To není tak docela pravda. Ta ne. Produkce je poměrně slušná, ale oni se tam narodili dvě mláďata. Teď máme asi tři holky, že tam jim ulítly nohy nebo co, tak... Taky jsou v tom. Tady se to hodí, ta terminologie. A tak to všechno nejde do Afriky, to se musíme domlouvat s evropským koordinátorem a ještě i do jiných evropských zahrad.
No ale tyhle ty naši nosorožci, tam to probíhá přirozenou cestou, to rozmnožování zatím. Jo. Tak to je ohromný. A zkoumali jste, proč je to v Česku tak dobrý? Čím to může být? Tak ne, tak jako slušnější zahrady, jako ty nosorožce množí, akorát, že ten dvůr měl vždycky víc těch zvířat, tak prostě ty výsledky byly... lepší, nebo je, má jich víc. Má jich víc. Je pravda, že ty černý nosorožci, které do té Afriky vozíme, které se tam množí, tak ty se v zahradě chovají hůř. To jsou listožraví zvířata, specialisti potravní a ne tak snadno se v zahrách rozmnožují. A my je chováme v páté generaci. Ty bílí na druhou stranu, ty se drží dobře v zajetí, no a někdy se jim ten cyklus taky vypíná, no. To stalo tady s těma severníma. Jak dlouho on žije nosorožec? Ten 40 let, už je stařík velký, 45. No. Nevím, kolik je, jaký jsou rekordy, to bych musel někde googlovat. No a budete tam mít nějaký nový zvíře, jako, že se chystáte něco mít, co jste neměli? Máme spoustu zajímavých zvířátek. Loni jsme získali drily, úžasný. Co jste získali? Drill. Drill? Ne, jako vojenský já drill. Právě chtěl, jako, konečně, že by ne. Zaměstnanci to jako drill no, získali. Ne. To jako možná taky, ale to je taková opička příbuzná pavijánům. Znáte spíš mandrila ze zoologické, to jsou takový ty hodně barevný ksich. Ano. A ještě z druhé strany, když se otočí, tak je to hodně barevný. Ano, ano, tam nevíte chvílema, kde je. Jo, je to v podstatě... Je to vlastně oboustranná opička. Jo. Zrcadlo. Zrcadlově, no. Aha, no. A ten drill, to je příbuzný, ale ten má tu tlamu jako šaman, úplně tmavou a doopravdy máte pocit, že ti umělci afričtí ho měli jako předlohu, když vyráběli ty africké masky. A ty jsou mnohem vzácnější i v přírodě, to jsou asi dvě nebo tři lokality, Nigérie, Kamerun, a i v zahradách v evropských jenom několik málo zoo, který je mají. My jsme získali loni skupinu a teď se nám na začátku roku narodila dvě mláďata. Předevčírem mi tam křtil nigerijský chargé d'affaires. Výborný, jo. Velká sláva. A vy to víte, že se vám narodí, nebo najednou jdete a zjistíte, že tam přibyly opičky? Tak měl bych se tvářit tady, jakože to vždycky to víme. To je řízený. Ale někdy nás to překvapí. Někdy vás to překvapí. Příjemně teda. No ale vzkvětá to, ne, ta zahrada? Jo, tak jako fakt hrabáče jsme získali, medojeda jsme teď získali. A to, na co se chystáme v nejbližších dnech, je, i když to nebude poprvé, kdysi jsme měli, že se do Dvora Králového vrátí hroši už koncem tohoto měsíce. A nejenom, že se vrátí, dřív byli v malém bazénu špinavým, ale my je chceme dát do velmi velkého výběhu, kde z mostu budou lidi koukat na velkou vodní plochu a uvidí toho hrocha, jak v přírodě. Prostě. Jako pořád. Na to se hodně těším. Velký prostor dohromady s antilopama, pelikánama, jeřábama a hroši jako v přírodě. A co, kdybychom ten Dvůr Králové roztáhli po celé republice? To by se asi někteří kolegové možná necítili úplně komfortně. To už bude pozdě. Ne, jako já si myslím, že takhle je to v pořádku, ať je dvůr tam, kde je, a když budeme moc přispět tomu, že se některá zvířata budou vracet dál do Afriky, tak to bude dobře. Já věřím, že to dokážete. Mě to baví. Pod vaším vedením. To se tady málo oslavuje nějak, ne? No tak... Nebo jako je na co být hrdý, jsou jiný, jako že jo, oslavy, jako vidíte ty vlajky, jak tady visely po Praze, tak jako jsou jiný důvody pro oslavy, no. No ale já bych třeba radši nosorožce. Já teda taky. No, a jsem na to hrdý, že jsme to my, kdo takhle vlastně jo, jako v tomhle směru má ta Dvorská zahrada obrovský jméno, teď jako to, co přivezl Wagner, to pomohlo mnoha zahradám v Evropě a i mnoho jiných zvířat jsme už vraceli do Afriky. Tam se odezlo 80 bůvol, antilopy koňské, antilopy vraný. Přímo, tak to tam je naše ta Afrika v podstatě. No to ne, jo, zase takhle jako úplně ne. My tady skromně sedíme, hele, tam nám lítá po Africe zvěř. Ale on byl... Tomhle on byl geniální, že prostě nepřivez dvě zvířata jako každý jiný ředitel, ale že přes velký skupiny z vizí, že jednou bude možný je zase na ty místa, kde mezi tím vybyl vracet. No. No to je teda geniální myšlenka. Chytrý, no. Prosím vás, a vy to tam taky nějak inovujete ve dvoře, že jo? Tak jako tváříme se tak, no. No ne, ale jaký jsou ty trendy teďko? Ono se to taky vyvíjí, oni jsou pořád nějaký trendy, že jo? No tak jako jsme zoo v podstatě na vesnici, že jo? No. Nechci urazit Dvůr Králové, je to malý městečko a dneska ta nabídka je velká, to máte jako supermarkety, show Jana Krause, spoustu no, jako kravin lidi, je všude, lidi neví kam dřív jít. Je to všechno na hovno, ale dobře. A když je chcete někam dostat, no tak musíte nabídnout něco jiného. No. A ty zahrady dneska v podstatě se opičí a pořád opakují ty samé věci, tak jsme řekli, musíme jít jinou cestou. Wagner přivez velký kopytníky
A to jo, ale jinak se ta zahrada tvářila jako ostatní a my se chceme tvářit jinak, takže africká kuchyně, africký bubeník, africký umělec, africký umění. Takže vy tam děláte takovou malou Afriku? No, chceme, aby ten člověk tam přišel, aby se cítil jako v Africe, aby ochutnal jídlo, viděl hudbu, zkusil si, jak bydlí třeba lidi v Africe, ať už turisti ve stanech, ale nebo v domorodých chýších. Doopravdy by měla na toho člověka ta Afrika dýchnout. No a vy to znáte, vy tam jezdíte často, ne? Jo. Jo, jak často tam jezdíte? No tak dřív jsem tam jezdil, protože jsem měl Afriku rád a dělal jsem v jediný zahradě, kde nebyly žádný africký zvířata v Chomutově. Tak jsem o dovolený jezdil do Afriky. No a teď tam jezdím zase, ale už ne o dovolený, o to mi nezbývá čas, ale pracovně. Pracovně. Kdyby mělo jít o míru debility, tomu zabrání za jakoukoliv cenu. Ne, ale no tak to musíš asi vydržet, no, nebo teda napadnout ten zákon. Ale tak vlastně z hlediska toho občanského života tam jsou asi lidi rádi, ne? Když jsi takhle aktivní, nebo ocení to? Já si myslím, že dost občanů to ocení, protože prostě dělá někdo takovou tu aktivistickou práci jako za ně v úvozovkách, jo? Že prostě i za ta jejich práva, jakože prostě mají pocit, že je někdo... No jak to je teď prostě, jo, jsou lidi aktivnější trošku? Jsou. Je to rozhodně lepší, než to bývalo v těch dobách, kdy vládla ta velká koalice tu pevnou silou, jo. Tak to už naštěstí není. Tak to bylo beznadějný tenkrát, vy? To bylo beznadějný, no. No a ty bys tam mohl vydávat nějaký svůj web, ne? Nebo něco takového? Ale tak já občas něco napíšu, jo. Na internet, no, publikuju. A máš nějakou specializaci ještě, co tě obzvlášť zajímá? Asi ani na to možná není příležitost, protože neustále vyplouvají na povrch ty kauzy. Jo. Jo. Takže že bych prostě si řekl... Vlastně se valej ty zločiny, takže není třeba. No, jakože bych si řekl, že teďka budu sledovat politiku města v oblasti a územního rozvoje, to ne. Protože to prostě... Co se valí? Co valí se toho dost. No. Tu agendu nastoluje primárně ta rada, jo? Protože ona řekne, pojďme změnit územní plán účelově ve prospěch investora. A to je, prostě to už je to, co ty občany nabudí. No, No a ty jinak chodíš do školy? Do školy. A máš nějaký plán, co chceš studovat? Asi by mě bavilo studium politologie, ale... To nevím, vypadá na to, že malinko se o to zajímáš. No, asi politologie. Jo. A politiku aktivně? Nevím, jestli by mě to bavilo, protože přeci jen ta občanská rovina je trochu jednodušší někdy, ale... Hele, a teďko, tady v televizi máš šanci... Měl bys takový základní plán, co by bylo potřeba udělat v Prostějově nejdřív? Nejdřív asi napravit ty chyby za poslední dobu. No, protože, který? No, tak třeba zrušit tu změnu územního plánu, kterou dělali teďka ve prospěch investora. Pak teďka oni chystají ještě jeden takovej menší podvod, že se bude stát... Ještě zdůrazním, že když říkám podvod, tak tím v žádném případě nemyslím trestný čin podvodu, ne, ale můj hodnotový soud to je, jo? Ano, moje posouzení vlastně. Tak jedná se o stavbu v podstatě takové tělocvičny, kde stát zaplatí tu stavbu a ty náklady a ty výnosy pak půjdou do soukromých kapes. To známe tamhle. Jo, no, to je nic novýho. To je klasika. Oni to mají nějaké školení asi někde. Asi, no. Takže tyhle dvě věci se ti zdají, ještě něco tam máte? Jo, taky by to chtělo vzít zpět odvolání města v tom soudním sporu s tím investorem, to třeba taky, to se dá hned, no. Tak tyhle tři věci. Tyhle tři věci a pak další, prostě revokovat usnesení za poslední dobu, které byly špatný, no. Jo, těch bude asi dost. No, co? A tam je teďko nový primátor? Tam je teďka nová primátor, starostka. No, nová, od října, takže od vlastně října. Nová, no. Tehdy bývalý primátor odešel, protože se ukázalo, že bral soukromé dary. Od firem. To bylo... Děkuji. Takovýhle nějaký... Finanční dary, finanční. On měl lepší asi, že jo. Takže ten odešel, jo? Ten odešel, no. A místo něj, a ta je dobrá, tahle primátorka, jako ona je nová, víš? No, tak nová, ona tam taky seděla v tom vedení města asi 5 let, jo? Takže, no takhle, takže není takže nová. Ona byla náměstkyní dlouho a v zastupitelstvu je taky docela dlouho, no. No a ty máš o nich přehled dobrý teda? Tak snažím se, podle mě by každý občan měl mít aspoň jako nějaký základní přehled. No tak dobře, ten tvůj tomu nemůžeme říkat základní. No, jo.
Bylo by to ideální, kdyby každý měl. Kdyby tohle, tak já vůbec neumím si to tady představit, aby to vypadalo, jsme měli všichni takovýhle. No, ale na druhou stranu, tak nějaký pokrok se tam, nějakého pokroku se dosáhlo. No a co tví vrstevníci tomu říkají? Vrstevníkům připadá zajímavý možná ta mediální vlna, jakože se o tom tak jako mluví a píše, protože že chodím na zastupitelstvo a to prostě chodím dlouhodobě, no. To jako není nic. A jak tě to napadlo jít na zastupitelstvo? Jsi zabloudil nebo co? No, ne. Někdy, když mi bylo kolem těch 10, 11, tak jsem měl pocit, že ta média místní, jak referují, tak prostě je to jednak pozdě, protože je to třeba den poté. A chtěl jsem vidět tu atmosféru, jak to tam vypadá, ty diskuze, protože to médium vám nepřinese konkrétně. No. Tam si prostě citace řekl koaliční zastupitel, řekl opoziční zastupitel. A podle mě je to pro aktivního občana málo. Hmm. Takže ty jsi se šel přesvědčit, jak to vypadá autenticky a jak probíhá vlastně ta diskuze. No a jak probíhají ty diskuze tam. No. A pěkný. Tehdy to bylo ještě takový docela rychlý, to bylo za té velké koalice. A tehdy tam měli v podstatě jenom pár lidí z opozice, jo, kteří jim za stolik, jako, nebo jako byli tam, bylo tam pár aktivních, ale málo. Hmm. Takže ta zasedání trvala třeba 2-3 hodiny. Teďka trvají 10-11 hodin. 10-11 hodin? No, začínají třeba v 1 odpoledne a končí, nejdelší bylo asi do 1:30 do rána. Ale samozřejmě s přestávkama na večeři. Na to ty to vydržíš celý, nebo? Ne, já tam přijdu ze školy, podívám se, pak si to pouštím doma na přenosu třeba. Máme videopřenos, no to je. Oni vám to přinášejí? To je jedna z těch nejlepších věcí, co se podařilo za tohle volební období. Jo. Že ten videopřenos se prosadil, no. No tak to je dobrý, že máš přehled aspoň a nemusíš. A ono ti občané to sledují? Ono prostě lidi o tom diskutují, je to strašně dobrý, protože dřív tam chodili na tom zastupitelstvu, byli 2 lidi, 3 lidi, 5 lidí, jo. Když bylo něco důležitého, tak 5. A teďka to sleduje, já nevím, jestli 150 lidí, jo, docela dost. No ale tak to byla první. Ono, asi jsem měl taky říct, že ty jsi začínal tím, že jsi psal tam na nějaký blog, nebo kam by? Psal jsem, ze začátku jsem sával do novin. A jako do místních novin, do prostějovských? No, do regionálního deníku jsem psával, ale to byly takové věci, jako že jsem třeba psal, když byla vernisáž nějaká, nebo nějaký divadlo, koncert, no, tak. A pak i do webových novin místních. Dobře. Takže jako ty máš taky znalost médií trošku, ne? Docela, možná? Jako se snažím, no. V podstatě já jsem k té politice jako se začal zajímat přes média, jo, že mě to fascinovalo vždycky noviny a moc médií. Uh-huh. A no. No ne, ale čili ty jsi psal do těch novin a to a vlastně tím jsi se začal zajímat o politiku a pak si teda chtěl si něco prostudovat, ale no. Ty jsi nakonec tam si svýho dosáhl, ne? V podstatě jo, ale ono to šlo tak jako paralelně, jak ten novinářský zájem, tak trochu ten zájem o politiku, jo? Protože ono přeci jenom každý, kdo v tom městě žije, se nějakým způsobem o tu politiku zajímá. No to je jasný. A prosím tě, řekni mě, jaký jsou tam takový největší šmeliny, co jsi tam odhalil jako... No. V rámci toho svého mediálně analytického studia. Tak, nebo co byly největší problémy tam? Největší problém, který v tom městě je spoustu let, je, že město řeklo, kdo nám postaví na místě společenského sálu, že tam může někdo postavit zase obchoďák třeba svůj, ale musí tam mít společenský sál. Ano. Pak uzavřelo smlouvu s jedním z těch investorů, který se nabídl, že, a napsali do té smlouvy, že tam ten společenský sál být nemusí. Takhle. Soutěž byla vyhlášena, že místo společenského sálu něco se novýho postaví, ale musí tam být společenský sál. Na to se udělala smlouva s někým, kdo vyhrál nějakou soutěž, asi sfalšovanou. A tam se mu hned řeklo, sál tam dělat nemusíš. Ano, přesně tak. Takhle, no, tak to už a umím. No. Pak byly proti tomu protesty, petice, pak občan dal žalobu na soud. Soud řekl, že občan není legitimován k tomuto napadnout, že sice jako, že se, prostě se vůbec nezabýval tou žalobou. Prostě jenom řekl, že občan není... Protože nemá, se neúčastní soutěže, oni no říkají, jasně, nemá na tom zájem. Ano, přesně tak. No a teďka před pár rokama dala firma, která se té soutěže účastnila, už na tom ten zájem měla žalobu. Ano. A soud loni řekl, že ta smlouva s tím investorem je neplatná absolutně od samého začátku. A bylo to, co prostě ta, řekněme, aktivistická veřejnost říkala jim tam 5 let, jo? No. Pořád dokola. Ano. Dokonce i právník, kterýho si sami najali, jestli ta smlouva je teda v pohodě, tak jim sám řekl, že by ji v žádném případě nepodepsal, protože je nevýhodná pro město. Ale 5 let se jim říkalo, že smlouva je neplatná, ale město samo se toho mohlo... Dobře, a teďko to je v jaký fázi teď? Teďko je to ve fázi, ten prvoinstanční soud řekl, smlouva je neplatná. No, ale to je jedno. A město se odvolalo. Město místo, aby bylo rádo,
že je osvobozeno od toho... A realizovat tu stavbu? No, tak on ten záměr, jako tak obchodák v centru města toto město poškodí. A města by byly rádi, že už jako... Já vím, ale oni mají jiný radosti, víš? No, jasně.